Přátelé, já vás zdravím. Jsem v hospodě Kolkovna a dozvěděl jsem se, že mě sleduje Adámek z Oseka. Jo. Adámek z Oseka mě sleduje. A tak když mě sleduješ, Adámku, tak já tě pozdravím takhle, jo. Ale ty myšky jsou jenom plyšový, ty tě zdravit nebudou, jo. Nechci s tebe zase dělat nějakého hlupáčka, aby si věřil tomu, že prostě ty myšky mluví a že ti teďka budou říkat nazdar Adámku. Ne, nebudou, jo. Oni jsou plyšový, Adámku. Počkej, já se musím napít na to. A Adámku, až ti bude 18 let, tak budeš taky moc pít pivo. Těšíš se na to? Napiš mi když tak do komentáře, jestli se těšíš na to, až ti bude 18 let, že budeš pít pivo. A přemýšlel jsi už někdy o tom, že se tím pivem ožereš, až se úplně zebleješ? Normálně prostě dáš si těch piv třeba 15-16 a prostě všechno okolo sebe pobleješ. Ale úplně všechno. To si možná ještě nepřemýšlel, vej, takhle Adámku. Ale tak si schovej tohleto video, jo? A až bude aktuální, až budeš zestárlej, jo? A až budeš opravdu hospodský raubíř takovej, jo? Že to za sebe budeš lámat. Tak si třeba Adámku vzpomeneš na to, co jsem se tě teďka ptal. A jinak, prej jsi byl na dovolený v Turecku, Adámku. Jak se ti tam líbily ty zahalený huby, jo? Když ty ženský prostě tam musí dodržovat nějaký Korán, nebo co to je za píčovinu, jo? A chodí tam zahalený celý. Jaký máš na to názor, Adámku? Všechno mi to sepiš, napiš, jo? Protože Turecko je prokletá země, kde jsou muslimky, víš? A oni vůbec nejsou hezký v těch... Oni vypadají jako potápěčky takový, ale takový v těch nejhorších možných úborech, Adámku. Tak to mi řekni, co jsi tam všecko viděl, protože já bych do Turecka nikdy nejel, jo? Mně se tohleto muslimský... Mně se tohleto muslimský chování a prostě muslimská víra, mně se to příčí. Já jsem křesťan, Adámku, víš? Já bych nejel nikdy do Turecka. Ale napiš mi tvoje zážitky, co jsi tam měl. A to asi ode mě všechno, Adámku. Děkuji ti, že mě sleduješ a... Čau!